Ahoj a já vás vítám u dalšího středověkého dobrodružství a jsme tady. Někteří možná kteří se těšili, možná někteří ne, ale jsme ve velkém finále. Teď je čas na souboj Davida s Goliášem a ano, tohleto je finále právě onoho 1212 turnaje. A když vystoupáme s naší kamerou do oblak, vidíme tady, že jsme tady pozorovali červenou armádu. Ta nás samozřejmě zas až tolik nezajímá, ale bude nás zajímat. Více nás bude zajímat armáda žlutá, která je pod vedením Michala. A tohleto, dámy a pánové, je finále 1212 turnaje, kde Michal si vzal svoji tajnou frakci. Frakci, kterou já nemím ani vyslovit, je to nějaká muslimská, kterou si vlastně vzal jako odpověď na protitah soupeře, kdy soupeř si vzal Seldžuky, což jak už jsem několikrát říkal, je jedna z nejsilnějších frakcí ve hře. Oproti tomu právě Michal si vzal tuhletu frakci, kterou málo kdy uvidíte. Velká výhoda této frakce je, že má, můžeme říct, téměř stejně, nebo můžeme říct identicky silnou jízdu, jako mají právě Seldžukové. Její ovšem nevýhoda je v tom, že šok pěchota není tak dobrá, pěchota obecně není tak dobrá, ani ty hangarže nestojí, nejsou prostě tak dobré. Řekněme, že Michal pouze dorovnal síly kavalérní, ne-li pěchotní. Samozřejmě máme tady i dvakrát lučištickou jízdu. Já to trošičku zpomalím, aby jsme si rychle prolítli armády. Krom dvou lučištinských jíst, čtyř těžkých gorchů, který tady Michal k sobě přivádí, má tady dvakrát hanganery, děkuju. Má tady 1, 2, 3, 4, 5, 6 pijaden z pozdního období, pijaden z vrcholného dvakrát. Tyhle ty Turkomany, což je jako šok pěchota. To je všechno ze Michalovy strany. Oproti němu Turci, tady máme Voniku Spearman, předpokládám čtyřikrát, ano. Máme tady jeničářské Billmany dvakrát, máme tady jeničářské Balticiere, to je prostě ta nejlepší šok pěchota, předpokládám opět dvakrát, ano. Máme tady dokonce Azab Swordsmany. Velká změna jsou tyhle ty vráči oštěpu. Dřív se hodně používali, dneska už vlastně ne. A právě nepřítel se tady vzal a samozřejmě čtyřikrát velice těžké kapikulisy pachy. Máme tady začátku výměnu právě že šípů, především ze strany kavalérie, kdy se oba cílí vlastně na kavaléry, myslím, že možná teď na střelce, a přibližou se k sobě. Takže když, a samozřejmě zapomněl jsem vepředu střinka Bazan. Když se na to podíváme, Michal má ještě výhodu ve střeleckých jednotkách, kdy on má hangunery, že se může velice efektivně jít a střelet po jízdě. Ovšem co se týče pěchotní stránce, Michal má pramalou šanci na vítězství. Oba dva se k sobě dostávají poměrně blízko. Vidíme, že Michal zahajuje palbu a míří přímo do jízdy, což je velice dobrá zpráva a daří se mu tam páchat zatím žádné ztráty, ale zatím tohleto, pozor, máme tady výpad na střed a pozor, tak se opět jenom tady vlastně provokuje a střelí, vidíte, že oba hráči jsou k sobě poměrně velice blízko a brzo uvidíme střed. Teď máme krásný výstřel právě hnedka do jízdy, máme tu první tři mrtví a samozřejmě neustálá palba od lukostřelců. Tady se nám to trošku zastavilo, pořád se tady střílí. První ztráty tady v turecké jízdě. Nepřítel tady vlastně hází oštěpy, zajímavá strategie. Vidíte, že oba, jak už jsem zmínil, oba hráči jsou u sebe poměrně blízko. Ale Turek zatím, řekněme, neútočí na blízko, což by možná i měl vzhledem k jeho výhodě, co se týče pěchoty, ale právě se nechává odstřelovat Michalem. Michal zatím vede takovou jistou a pevnou strategii vůči svému sokovi. Vidíte tady velkou koncentraci nepřátelských sil.
a dokonce i, že hráči oštěpů mají poměrně velikou silu, vidíte, že začínají páchat už poměrně značné ztráty v Hegnaneřek a máme tady střed pěchoty, kdy lehký šir míří od Turku, nepřítel se jmenuje Trader mimochodem, zapomněl jsem ho zmínit, a máme tu střed pěchoty. Zatím se bojuje na pěchotu, kde jak říkám by měl mít výhodu právě turecký sok. Ale Michal tady stále ostřeluje jízdu, což je velice dobrý. Tady máme stažení nepřátelských šermířů, protože drtivě prohrávali, vidíš, že nakonec trošku jsem ty kopytníky podcenil. Jiničářští velmi jdou dopředu. Zatím se nezvrhlo nikde k žádnému kavalérnímu střetu, k něčemu drtivému, ale Michal tady krásně střelí do nepřátelské turecké jízdy. Tady zase trošku naopak to na středu váhá, tady vidíme krásný útok Sipachy na pěchotu a vypadá to, že jdeme na to. Dámy a pánové, Michal útočí se svou jízdou, kterou já mi uchodem srovnatelně silná jako ta turecká, tady pozor trošku odchycení, ale zase Michal krásně tady odchytává tureckou šok pěchotu, takže tady máme šok jízdu, ale zase pokud by se tohleto Michalovi nepodařilo rychle rozhodnout, tak má tady výhodu právě soupeř, tady vidíme, že jinžáští byl méně poměrně překvapivě pro mě docela prohrávají, ale nedávají jim to zadarmo. Tady špatné použití turecké jízdy, turecká jízda tady má ztráty, turecká jízda tady pronásleduje a bude útočit zezadu na Hengenary a opět se stahuje, co se nepovedlo. Turecká šok pěchota utekla, tady nakonec právě že turecký generál má velký ztráty a stežit u té stole by mohla být Michalova šance, kdyby zemřel nepřátelský generál. Všem vypadá to, že se tak tomu nestane, ale přece jenom na Michalovém pravém křídle se mu daří vyhrávat. Tady by to chtělo pronásledovat toho generála. Pronásledovat tady toho generála, sice tady dobré rozhodnutí, ale generál mu tady vpadá do boku. Tady na druhé straně spíš se tady bojuje a vypadá to, že nakonec i na tu pěchotu se Michalovi na tom levém křídle daří oproti tomu, kde na středu poráží Turek. Pozor, na středu Turci vyhrávají. Je tady ale kavalérní souboj, který zatím je takovej ještě řekněme nerozhodný, je to takové dost. Ale zatím vypadá, že Michal má návrh na pravém křídle. Michalova však pěchota nakonec tady stále i dokáže jako jediná dominovat turecké přesile. Střed je teda pro Turky a levé křídlo, dámy a pánové, levé křídlo se drtivě začíná vyvíjet právě pro Michala, takže Michalis ne tak dobrou frakci tady odvádí velice dobrou práci a pozor, podívejte se na to, nepřátelský generál umírá, i když Turci jsou jedna z nejlepších frakcí v tomto módu, tak dámy a pánové, já si myslím, že Michal právě se svojí frakcí, která byla dost podceněná, dokázal porazit jednu z nejsilnějších frakcí ve hře. Jako wow. Michal to tady velice dobře zahrál, vidíte, že byť se Turci snaží, jak to jde, nebo se znovu prostě jako co to dá, se snaží, ale pořád nepřátelský generál Embertev, Michalův generál je pořád na plném počtu. Turci tady se tady snaží ohužem na ty odpor a víte, že to samozřejmě ty ztráty tady jako páchají, ale myslím si, že poměrně naprosto brutální vítězné Michalovo levé křídlo dokáže rozhodnout o osudu bitvy. I samozřejmě střed a i v tuto chvíli můžu říct vítězné turecké pravé křídlo, ale co z toho křídla zbylo. Kavalérní výhoda je jasně pro toho pro Michala a v podstatě už tady není žádná jednotka, která by dokázala zdorovat Michalovi. Takže wow, musím říct, krásná bitva. Michalovi se tady podařilo jednak samozřejmě vyhrát a tím pádem urvat ten první bod, což je důležitý, opět se hraje na sérii BO3, ale povedlo se mu vlastně i s frakcí, která není tak dobrá, porazit je nepřátelskou silnou frakci a teď naopak Michal dokáže být v pozici, kdy on se může vzít silnou frakci proti slabší nepřátelský.
nebo spíš Traderovi. Když rychle prolítneme killy, nebo zabití, co se týče nasazení, vidíte, že počty byly vyrovnaný, ztráty takřka taky. Lučišnická jízda smekám před použitím 140-61 kg, to je velice pěkné. Použití kavaléra je velice pěkné, generál. I vlastně ta jízda, o které jsem mluvil, je velice dobrá. Hangnaři velice dobře použitý, ty kely jsou velice slušný. Pěchota, kterou jsem ruku na srdce já podceňoval, tak si nakonec vedla o velice dobře. Michal mě opět uved do omylu a šok pěchota si vedla taky poměrně dobře na to, že to je lehká šoková pěchota. Oproti tomu náš soupeř, jeho jízda si nevedla tak dobře. Překvapivě pro mě vrhači o štěpu peltasté, já nevím, jestli se jim peltasté můžou ještě říkat, ale spíš ne, se vedli pro mě překvapivě dobře. Osmanská pěchota místy dobrý, od jenčářských bilmenů bych čekal víc, možná tam byly terčem od nějakých lukostřelců, který jsem neviděl. 115 kg tady je pěkný, bohužel 4 kg to nejspíš bylo po tom, jak čeli vlastně útoku tý Michalovy jízdy. Takže dobrá práce, Michale, no a nám nezbývá než držet palce a jdem se podívat do druhé bitvy. Tak já si myslím, že dobře, téměř pomalu jsme pohledem na Turky začali, takže si myslím, že tím pohledem na Turky zase musíme skončit. A máme tu druhou bitvu mezi Michalem a Traderem, kdy momentálně teď sledujeme Seldžuky. Ale Seldžuky pod vedením Michala, a který už se velice statečně vrhají vstříc Traderovi a jeho zlaté hordě. Zlatou hordu jsme tady dlouho hodně neviděli. Vlastně ani nevím, kdy naposledy. No, to nevím. Protože, jak jsem možná říkal, nebo zmínil už někdy, nevím, v průběhu turnaje, turnaj funguje tím způsobem, že každou frakci můžete v celém turnaji použít jenom jednou. Takže musíte velice dobře a pečlivě vybírat, kterou frakci použijete. A jelikož soupeř už použil, řekněme asi určitě dost frakcí, když se dostal do finále, tak teď volí Zlatou hordu, která je, řekl bych, až na tom velice podobně, jako právě ta Kvazam Empire, já jsem si ji zapomněl představit, kterou měl naposledy vlastně Michal. Takže řekněme, že máme tady otočené karty. Teďkon Michal, řekněme, jakože favorit, ne pouze co se týče frakce, ne jakože bitvy, když samozřejmě vede 1-0, takže můžeme říct favorit. A v roli toho outsidera, řekněme toho slabšího, hledám ten český ekvivalent pro toho underdoga. Teď si nespomenu, no to je jedno. Když se podívám na Michalovu armádu, dvakrát inčářští hangarneři, prostě tohoto jednotku si vzít musíte. Dvakrát inčářský bilmeni, dvakrát inčářští, můžu říct, šok pěchota, 1, 2, 3, 4, 5, 6 vojníky Spearman, Michalova oblíbená sestava, na střed, držím co nejdýl, pak umřu, protože nic jiného s tím nesvedu. A pak tu máme třikrát kapikuly, sypachy a generál ve stejné jednotce. Oproti němu Zlatá horda opět bez hangarů, mimochodem to je důležité si povšimnout. Bez hangarů se to může Michal velice dobře těšit. Máme tady dvakrát vrhače oštěpů, dvakrát žodnerské italské halapartníky, dvakrát, třikrát, čtyřikrát tyhle ty kopiníky, 1, 2, 3, 4, 5, 6 Cark Raxman a tady vlastně čtyřikrát tu velice těžce elitní jízdu mongolskou. Takže můžeme opět, řekl bych, dovolím si tvrdit, sledovat souboj ob dvou kvalitních jízdních frakcí. Že Michalovi se tady daří krásný výstřely, podívejte se na to hned ze začátku. Si dovolím tvrdit, že tady nepřítel je trošku vyvedený z míry. A Michalovi se tady daří prvních 8 kg na nepřátelský jízdě, to je velice dobrý, jednak, protože řekněme na jízdu je to opět vyrovnané,
Napěchotu možná teďkon má trošku zase navrch Michal, rozhodně na střelecký souboj. Tady musíme dávat pozor na osamělého avatara. Můžete si všimnout, že osamělý avatar tady bude nejspíš chtít zautočit na střed pěchoty, ano. Michal na to nereaguje zatím jízdou a vidíte, že krásný to vlastně útok, takže vidíme, že trader to ještě úplně nevzdal. A byť za ztrátu jednoho muže, ano, za ztrátu jednoho muže, tak tady vlastně zabil 40 mužů. Velice pěkné. Hengeneři už střílí na obou stranách, nebo řekněme levé i pravé straně. Pozor tady. Michal se tady o něco pokusil. Byl tady nějaký kavalérní menší souboj, takže vidíme, že kavalérní výpady probíhají z obou stran. Ale řekněme, čím dál tenhle souboj trvá, tím víc je to preferovaný pro Michala a jeho hengenery. Vidíte, že Michalovi hengeneři jsou poměrně neústupní. Tady jsme na 30, tady jsme na 16 kilech. A podívejte se, jak moc už je mongolská jízda poškozená. A to ještě nedošlo k hlavním kavalernímu souboji. Trader to vidí a vypadá to, že tady velice brzo bude právě souboj pěchoty. Kterým samozřejmě asi se v tuto chvíli poměrně asi dobrá strategie ze strany tradera by bylo nepouštět se do kavalerního souboje, vyhrát ten pěchotní, vidíte opět znovu stejný identický tah generálem na střed pěchoty, takže jak jsem si myslel, trader se bude snažit porazit pěchotu a vlastně co nejdál oddalovat ten kavalerní souboj, což může být velice dobrá strategie, vidíte krásný další útok, vidíte tu jednotku pomalu vyklepal, ale zase nesmí se to přehánět. Víte, že Michalova jízda, teda hengeneři tady páchají čeré zlo. Na středu se nám potkala pěchota, kde zatím Zlatá horda má v místech prohrává, v místech vyhrává. Tady řekněme víc na tom středu, ta Michal prohrává a vidíte v skutku, se tady Mongol nechce jít do kavalerního souboje. V tuto chvíli bych možná radil Michalovi, ať aspoň jednu jízdu řekněme odvolá tady, či na druhé křídlo, aby si tam tím pomohl. Ať nečeká na ten kavalerní souboj, protože ten mu nedá. To by mělo být Michalovi v tuhle chvíli jasné, ale uvidíme, jak Michal zareaguje. Pro moje překvapení tady jinčářská šok pěchota se tady nevede tak dobře, i když jako na srdce už tady zmasakrovali téměř jednu celou jednotku. Tady dávat pozor na obklíčení. A zatím se tady Michal pouští po dopomalého, ale jasného útoku právě na to levé křídlo. Tady pozor, jedna tady jízda to tady objíždí. A Michal už na to reaguje velice dobře. A máme tu nejspíš kavalerní střed, ano. Konečně už se vrháme do kavalerního střetu, kde teda Turci by měli mít jasnou výhodu speciálně tady i s pomocí šok pěchoty. Tak. Jinčáři tady dokázali hezky, i když nezáměrně Michal tady z jedné strany mongolská jízda se napíchla ze předu a dokonce bojuje i tady proti pěchotě vzadu, to bylo moc hezké. Takže a tady máme dokonce zdvojení dvou jíst na jedno, to už není potřeba rychle pryč odtamtuť. Pomalu jistě můžeme říct, že Michalova pěchota prohrává. Se podíváme, Michal je v poměrně už na 500 mužů, jako ve ztrátě mužů, ale má výhodu v kavalérii. Ta kavalérie může dost rozhodovat. A zase se to nesmí přehnat. Ta kavalérie není všemocná. Je tam k tomu i ta pěchota potřeba. Vidíte, že Mongolovi se daří úspěšný útok na Michalovo pravé křídlo. Michal je tady v ústupu. I přesto, že má kavalérní výhodu, kterou zatím nedokázal tak moc dobře využít. Stále je tady nepřátelský generál v silných číslech. A stále jsou tady hengeneři. Hengeneři dokážou napáchat speciálně velké ztráty, speciálně když třeba už pak není jízda a můžou toho dost ustřílet. Uvidíme. Tady Mongol se snaží rychle obklíčit a zničit ten střed, což se mu pořekneme v podstatě daří. Oproti tomu levý křílo ani pro Michala nevypadá tak rozhodně, jako to vypadalo. A jeho pěchota stráda. Se podíváme, čísla jsou hodně proti Michalovi. Michal tady střílí velice dobře. Vlastně využívá svoji výhodu hengenerů. Tady by to mohl vyhrát. Tady začíná využívat tu svoji jízdu, ale já nevím, jestli to není moc pozdě. Michal potřebuje momentálně teďkon
začít drtivě schazovat čísla Mongolů, neboli zabíjet, nebo ten nebo morální debuff ze ztráty pošle jeho armádu domů a podíváme se do třetí bitvy, protože momentálně jsme o 600 mužů. Je to o 600 mužů a Mongolové, Mongolům se prostě vymetli střed a pravý křídlo, Michal je momentálně v hodně zoufalý situaci. No, podívejme, máme tady souboj generála, tady by bylo dobrý, kdyby generál umřel, to by Michal opravdu teďkon potřeboval, protože Michal toho opravdu teďkon moc nemá. Michal bude muset zužitkovat generála Hengannery, no a v podstatě už nic moc jinýho nemá, kousek jízdy, která tady umře a jenčáře, který tady nejspíš podlehnou početní převáze. Tady trošku nešťastný to generále, ovšem Michalův generál je na 80 mužích stále, ale ta jednotka je velice nebezpečná. Když se na to podíváme, ty čísla jsou šílený, tady pozor, tady je mongolská jízda, se někam chystá, Michal si musí ochránit své Hengannery za každou cenu a musí zabít nepřátelského generála. Potom věřím, že se ta bitva dá otočit. Vidíte, z osmanské pěchoty nebo turecké vlastně už jsou jenom Hengannery a zbytky bojové pěchoty kopinníků. A máme tu Michalovýho generála. Michal musí držet svého generála tak, aby reagoval na nepřátelskou jízdu. Michal se mezi tím rozhoduje zaútočit tady, což není špatné, protože vidíte, mongolská pěchota na tom není zase tak dobře, Michalův generál tady udělá velkou neplechu. Tady vidíte, Hengannery tady dělají brutální ztráty v jízdě. Michalův generál tady dokáže nahrabat nehorázný, už jsme tady na 200 kilech. Ale nesmíme se tady zaseknout. Michal musí neustále ustupovat tady. A to samozřejmě sebou bude mít ztráty. Víte, že nevypadá to dobře. Samozřejmě tady máme nějaký navrativší jízdy. Ty by měly začít pracovat aspoň na těch jednotkách na zadních linií nebo načaržovat generála. To je ideální. Tady se musí stáhnout generál. Nepřátelská jízda je pryč. To je velká výhoda pro Michala. Může dál pokračovat střelcovýma generálama, které jsou čerství. Což vlastně díky tomu budou velice rychle utíkat. A oni mají i poměrně velkou rychlost. Uf, situace je nezávěhoděná, ale pořád Michal tady má klíčové jednotky, se kterými se dá něco dělat. Nesmí se vzdát, tady je útok na generála, prosím. Držete jednotky pospolu? Hezky, tady se Michal dostává dozad. Takže tady to bude krásný útok dozad a jak říkám, ten generál má dostatečný počet mužů na to, aby zvládnul ledacos. Vidíte, už je na 300 kilech. Hengannery tady budou rozpoutávat peklo. A ještě je tady naděje, ty dva Hengannery a silný generál rozhodně mluví o dosti. Ty Hengannery tady dokážou doopravdy. Pokud se tady, řekněme, nestane to, že by mongolský generál dokázali zabít Michalovi generála, já si myslím, že Michal to vyhraje. Pokud samozřejmě nedokážou upoutat Michala do boje, což si myslím, že ne, protože Michal bude neustále utíkat a to je ten jediný, a to má dělat. Se rychle napiju, bitva je brutálně napjatá. Michal střelí panem přátelským generálovi. Dobré rozhodnutí, pokud on jeho... Pane bože, to snad ne. Wow, Michal si konečně vybral celou tu smůlu, která ho po ten celý minulý turnaj provázela a zabíjí mongolského generála na první salvu. Dámy a pánové, já si myslím, že smrt mongolského generála dokáže otočit poslední průběh této bitvy a podívejte se, tady je masový ústup. Bohužel i tady ústup i jedných jinčářů, už to jsou pouhý dvě jednotky ze strany Michala. Tady to ustupuje poslední jednotka Italů proti jízdě a proti Hengannerům. Jas. A nepřítel uznává porážku. V tomto turnaji jsme viděli krásné bitvy. Krásně zahrané situace, stresové situace, několik kol, které jsme dotáhli až do třetí rozhodující bitvy. A viděli jsme krásné české semifinále a
Máme tady Michala, který nám tady předvedl krásné, úžasné finále. Ruku na srdce, první hru, kde bojoval za slabší frakci, krásně vyhrál. Druhou hru, kterou samozřejmě trošku s nervama, ale musím uznat, že předvedl krásný výkon. A Michal je člověk, který si tohleto zasloužil, protože ten předminulý turnaj tam ho provázel s tím generálem. S tím generálem provázela jenom za má smůla a tady jak na krásný výstřel dokázal zabít to nepřátelského generála. To byla radost. Takže tím pádem Michal vede 2-0, což znamená jediné, že Michal dokázal to, co já ne, a vyhrává tenhle ten turnaj. Tímhletím mu já blahopřeju. Myslím si, že si to jednoznačně zasloužil. Když se podíváme na killy, tak generál 454 killů, šetřil si ho do poslední chvíle, ale já se Michalovi nemůžu divit, když mu pořád umíral. Jeho pěchota si nevedla zas až tak dobře, však pěchota ano, jenže taky ne. Jízda tak řekněme velice průměrně, ne tak nějak jako velice dobře, jeho generál nadprůměrně, a víte, že hengeneři, když se dobře použijou, speciálně ty turecký, to jsou zabijáci. Prostě brutální zabijáci a velice dobrá práce ze strany Michala. Z druhé strany, řekl bych zase, ale dobrá práce ze strany tradera, protože i se slabší frakcí musím uznat, že odvedl krásnou práci. Víte, že ty jednotky jeho měly velice hezký killy, generál 218 killů, sehrál to poměrně velice dobře. Možná jenom ten kavalérní souboj měl přijít dřív, neměl si to tolik nechávat ostřelovat jízdu, ale to jsou spekulace. Takže máme tady krásný závěr. Já vám děkuju všem, kteří jste sledovali celý průběh tady toho turnaje. A řekněme, že se uvidíme nejdřív u nějakého jiného turnaje. Těžko říct kdy. Takže zatím přeju krásný zbytek rána, odpoledne či večera a u dalšího středověkého dobrodružství. Zatím ahoj.